Dobrý večer, vážení přátelé, nebo spíše podvečer, protože do studia nám svítí ještě nádherně podvečerní sluníčko. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po čase poslanec SPD, pan Jiří Kobza. Pane poslanče, já vás tady u nás vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům, je fajn zase po delší době tady s váma být. V první řadě já jsem četl v poslední době u toho šílenství, včetně útoku toho, člověka, snad je to člověk toho starosty Řeporyi Novotného, na přepisování dějin, začalo to tím, je to všechno směřováno k 75-letému výročí konce války a popírání v podstatě role Rudé armády a ohýbání a otáčení dějin. Už jsme to zažili kdysi v minulosti, teda my to nezažili, ale naši prapřečci to zažili za doby Habsburské nadvlády, kdy se také přepisovaly dějiny a přišlo obrození. Vy jste se k tomu vyjadřoval. Jak tohle tu snahu otáčet dějiny a ti mladí, kteří nemají takové vzdělání, jako jsme měli štěstí, že jsme dostali my, tak oni tomu věří. Jak to, pane poslanče, vidíte to? Proč to dělají? Proč tady mezi veřejností šíří tu protiruskou nenávistnou náladu? Protislovanskou? No, to je na celovečerní přednášku toto téma. Já vím, máme ještě další témata. Já bych to rozdělil na několik část. V první řadě to je proces, který nezačal Kolář, ani Hřib, ani Novotný. To je proces, který podle mého soudu začal už v momentě, kdy se prezident Havel jel do Německa omluvit za ano. A od té doby proběhla celá řada podobných událostí, proběhly návštěvy našich vrcholných představitelů na sudetoněmeckých srazech, že jo, tam byl dokonce Bělobrádek, tam byl jako vicepremiér, že jo, byla tam ministryně Marksová, Tominová, že jo, jezdil tam Herman, Marksová tam byla třikrát dokonce, že jo, Herman tam byl taky xkrát, vyslovovali se jim tam různé pochvalné zdravice a jsou ujišťováni o přátelství a podobně. Jestli si vzpomínáte, já jsem zhruba před rokem napsal článek na téma, že se mě lidi ptají, jestli je možné Rusku odpustit rok 68. A já jsem tuto myšlenku rozvedl s tím, že za prvé rok 68 nebyla jenom záležitost Rusů, bylo to záležitost těch 34 národností Sovětského svazu. A kromě toho ještě Poláků, Bulharů, Enderáků a Maďarů. A že mi přijde jako neúplně správné, aby dědicem za tuto křivdu, která se na nás stala, bylo Rusko, když tomu stejně nakonec velel Ukrajinec Brežněv. A napsal jsem k tomu také, že pakliže jsme odpustili Němcům těch 350 necelých tisíc povražděných a umučených Čechoslováků a odpustili jsme Američanům těch zhruba taky asi 350-400 mrtvých při těch náletech z posledních dnů války z února a z května 45. A pokud jsme odpustili sudeťákům těch 90 povražděných Čechoslováků z roku 38 a 39, tak tomu jsem napsal, za které se dosud nikdo neomluvil, za tyto vraždy, tak nevidím důvod, proč by právě jsme měli obviňovat za ten rok 68 zrovna Ausgerechnet Rusko. Zajímavá reakce byla, že jsem dostal poměrně arrogantní dopis od sudetoněmecké kanceláře z Prahy, že oni se přece dávno omluvili za excesy svých členů v řadách Wehrmachtu během druhé světové války. Jenže, jak jsem říkal na začátku, já jsem psal o ničem jiném. Já jsem psal o roce 38-39, o tom, co se dělo v českém pohraničí před válkou a jakým způsobem byli vlastně pronásledováni
a utiskování a vyhánění naši občané právě z pohraničí. Protože shodou okolností jich bylo také zhruba 350 tisíc, jestli si dobře vzpomínám, je to napsáno na pamětní desce, která je na Masarykově nádraží v Praze. A tento proces vlastně toho zpochybňování a otáčení výsledků války prostě trvá. Jo, protože těch podobných akcí je, jak říkám, celá řada. A já jsem teď zveřejnil článek na Parlamentních listech o tom, proč vlastně asi tak se chtějí tyto kruhy tolik zasadit o to, aby byly maximálně rozbité vztahy s Evropskou unií. Já, jakožto obchodník, to vidím z hlediska ekonomiky. Když vezmeme příklad Brexitu, tak před rokem a půl jsem se dohadoval v Událostech, komentářích se Zaorálkem, že Brexit pro Anglii neznamená vůbec, nebo pro Británii, přesnější, neznamená vůbec žádné neštěstí, že by tam odchodem z Evropské unie nastala bída a svrapa Neštovice, že naopak, že se jim bude žít líp. Jo, tak se na mě všichni tam vrhli, on je moderátor, a v podstatě dochází na moje slova, protože předevčírem jsem zachytil v televizi prohlášení amerického prezidenta Trumpa, který si pochvaloval, že připravují velmi zajímavou, velmi výhodnou obchodní dohodu s Británií, která jim umožní prostě vyvážet velké množství zboží a dovážet velké množství zboží. A Johnson jako britský premiér v podstatě říkal to samé. A ve stejnou dobu ale probíhají velmi, velmi klopotná jednání o obchodní dohodě mezi Británií a Evropskou unií. Což já si překládám pro sebe, že v podstatě ty 2,5 roku šikanování Velké Británie ze strany EU prostě trvají a šikanují je dál a Britové se nechtějí nechat. A to je příklad, že vlastně Británie ukáže, že tím, že přestanou platit tarify a kvóty a cla EU, tak a může si začít Británie diktovat sama svoji vlastní obchodní a zahraniční politiku, tak najednou se může stát taky, že třeba dovozové zboží výrazně zlevní, protože ty cla, které stejně spotřebovává Evropská unie pro sebe, ty nezůstávají v té zemi, jo, tak oni je nemusí uplatnit. Pro ně by to v podstatě nemělo nic, jako na vnitřní ekonomiku by to nemělo žádný vliv, až na to, že to dovážené zboží prostě bude levnější. A to samozřejmě je obrovský varování, obrovský příklad pro všechny další případné exitáře, že bez té Evropské unie se dá žít v pohodě, protože máte možnost vlastně ty obchodní vazby do Evropské unie, které v našem případě vypadají tak, že od nás se odváží 80% do Německa a do ostatních zemí EU, ale za značně podhodnocené ceny, protože jsou to v rámci korporací vlastně vnitrofiremní transfery a to zboží je potom prodáváno až z té mateřské země za plnou cenu někam mimo EU. Takže ta přidaná hodnota, která je vytvářená tady u nás, je v podstatě uplatňována někde jinde. Jo, proto se u nás poví, že máme úžasné makroekonomické údaje, takže by se nám mělo dařit dobře, ale je to důvod, proč jsou tady u nás lidi chudí. A teďko samozřejmě ten příklad té Británie, že vlastně není pravda, že po odchodu z EU nastane svrapa bída, může být velice lákavý. A jak se tomu dá zabránit, aby to tento příklad neplatil? Protože kolik máte výrazných, velikých odbytišť po světě? No především jsou to tři. Jo, to znamená Amerika, Rusko, Čína. Ale když Rusy a Číňany naštvete takovým způsobem, že se s váma vůbec nebudou chtít bavit, no tak potom s váma samozřejmě nebudou chtít obchodovat a vy nebudete mít kam jít z té Evropské unie. Takže budete muset zůstat tady a jak jsem napsal prostě, Česká republika je pro Evropskou unii husou, která snáší zlatá vejce, bez toho, že by ji museli krmit. A v momentě, kdy bychom odešli, tak samozřejmě ten profit, který teď z nás mají korporace a mají z něj ty mateřské firmy mimo zemí České republiky, no tak ten by tady zůstal, protože už jako samostatný stát my tyto transfery můžeme převést
přinutit je, aby byly vyváženy za reálnou cenu. My můžeme prosazovat povinnou reinvestici částí zisků těchto korporací a v podstatě ta ekonomika bude řízená ku prospěchu České republiky, ne ku prospěchu korporací, které jsou nadnárodní, nadevropské. No a tak já, to je důvod, proč já si myslím, že je taková zoufalá snaha o rozbití těch vztahů, protože jak ukázal prezident Zeman, tak tyto vztahy je možné budovat. Je možné budovat, je možné navázat kontakty, je možné získat určité, řekl bych, přátelské vazby nebo takové ty zavedenější vazby, což ukázala i ta bitva o roušky v březnu letošního roku, kdy najednou prostě celá Evropa chtěla roušky a v podstatě jediný výrobce Čína si mohl skutečně vybrat, komu je prodá. A díky vztahům, které tam vybudoval prezident Zeman, tak nakonec je koupili naši vládci, přivezli těch 52 letadel a ten stát byl nějakým způsobem schopen fungovat, když pominu samozřejmě další miliony roušek, kteří se lidi ušili sami. Ale jde prostě o to, že v momentě, kdy tady bude, řekl bych, hrdý národ, který je si vědom, že si uhájil svůj stát a svoji svobodu, tak tomu se těžko vládne. Když tady bude národ, do kterého 30 let hučí, že jsme jenom zbabělí Čecháčkové s blbou náladou, kteří vždycky utekli a akorát udávali a já nevím, co to všechno se po nás říká, tak samozřejmě tato skepse, která v určitých kruzích skutečně vládne a jsou to většinou lidi, kteří jsou mladší než 40 let, tak takovým lidem se vládne dobře. A ta snaha o přepisování dějin jako takových, tak já nevím, na mě to dělá takový dojem, že občas tihle lidé zkouší prostě, jak velký nesmysl ještě ta propaganda je schopná do těch lidí dostat, protože víte dobře, že ta celá kauza například z Vlasovci, že ve skutečnosti vypadala úplně jinak. Já jsem teďko přišel s vlastní teorií, protože jsem říkal, tak když si to dáme do časové souslednosti, co se tady dělo okolo května 45, 6. 7. května, to znamená den před podpisem a platností kapitulace Německa, tak zjistíme, že vlastně Vlasovová armáda se rozdělila na dvě části. Část, kterou vedl generál Buňačenko, ta se probíjela přes Prahu na západ, respektive jeho západ směrem k Rokycanům, a Vlasov, který zůstal se Schernerem. Takže já jsem si z toho vyvodil, že pakliže někdo opustí svoji armádu před kapitulací a předtím, než prostě projdou jiné procesy, tak v podstatě se jedná o dezerci. A Buňačenko tím pádem zradil nejenom Rudou armádu, zradil taky Schernera a on se prostě, a Němci ho tím pádem nechtěli pustit, jo, protože proč by pouštěli útvary, které dezertují. Takže on se stejně musel přes tu Prahu prostřílet. No a protože potřeboval nějaký body pro jednání s Američanama, tak se zkusil dohodnout s Čechama, aby v podstatě vystupoval jako jejich zachránce, ale aby taky po něm nestříleli i ti Češi. Jo? Takže já tomu rozumím takhle. A samozřejmě to, že v Řeporích postavili těmto dvojnásobným dezertérům vlastně pomník, tak to samozřejmě je jiná věc. Na tom všem je pozoruhodné, ale jedno, a já bych se vrátil zpátky k tomu, čím jsem mluvil na začátku. Od prezidenta Havla, který se omlouval sudeťákům, přes další návštěvy českých členů vlády a ministrů a podobně. Já z toho vyvozuji, že se nejedná o nějaký úlet pomatených jednotlivců, ale že se jedná o systematickou propagandu, která zřejmě zkouší právě rozbít i ty vztahy na Rusko z toho pohledu u lidí, kteří buď to sami, jako třeba plukovník Schneeberg, se kterým jsem se potkal na pietě na Bokovickém hřbitově 7. května, který je pamětník a který vypráví o tom, jak to skutečně bylo, protože on jako 14-letý kluk skutečně na té barikádě ve Bokovicích, tam bylo na Kladenské ulici, bylo 8 barikád.
tak na jedné z nich skutečně pracoval jako spojka se svým otcem, který ji velel. Jo, tak to jsou pamětníci, kteří viděli, jak to bylo doopravdy. A samozřejmě teorie Piráta Hřiba, který říká, že Rusové nebo Sověti přijeli do Prahy, až když Praha se osvobodila vlastníma silama a díky vlasovcům, tak to je samozřejmě nesmysl non plus ultra, protože na tom hřbitově leží 35 rudoarmějců a 20 českých barikádníků vlastně pohřbených vedle sebe, kteří padli toho 9. No, takže tady se bojovalo ještě pořád pryč, jo, a ten tank, který přijel na Klárov, vlastně ta 23, kterou potom další jak bych ho nazval, tohoto Mazala, David Černý natřel na růžovo a pomáhali mu v tom zase nějací poslanci. Takže tady se nejedná o individuální akci, ale jedná se o systém. A teďko najednou zjistíte, který strany v tom jsou. Protože jestli předseda ODS Fiala se nedistancuje od Novotného, jestli vedení TOP se nedistancuje od Koláře a jeho akce s Koněvem a naopak píšou Stoltenbergovi do NATO, že se je boj o liberální demokracii, jo, a je to v podstatě jako kdyby napsali zvací dopis v 68. Tak najednou začnete přeneš a Piráti se samozřejmě nedistancujou od Hřiba. Jo. Tak najednou zjišťujete, že všechny tyhle partaje v podstatě jsou akorát, jak to řekl, stejné firmy pod různou značkou, jo, protože říkají v podstatě to samý. Jo. A vůbec jako nějaký vlastenectví a uznání historie, dějin, uznání a respekt obětem našich předků, kteří nám vybojovali vlastně ten život. Když si uvědomí, že kdyby Němci prosadili ten Heydrichův plán, tak touhle dobou už tady nikdo z nás nebyl. Že bychom se nenarodili. Jo? A naši otcové, naše matky by prostě byly dávno mrtvé, buď to by je nechali udřít někde v Rusku, anebo by je zastřelili rovnou. Já bych se ještě chtěl... Takže já si myslím, že se jedná o systémovou záležitost, která jde skutečně do hloubky a do výšky těch politických stran, které vlastně tento program protlačují. A asi není jiná možnost, jak to zastavit, než prostě to, že volíme ve volbách. Protože jestli budeme volit ODS, tak volíme Novotnýho, budeme volit Topku, dobře, volíme Koláře, oba dva myslím teda. A nebo Piráty, nebo prostě, jo, nebo KDU chcete volit, Hermana, který jezdil na sudetoněmecký srazy, anebo ČSSD, kdež jejich ministr Petříček poslal na ten poslední sraz velvyslance českého v Německu, Podivinského, jo, který tam tituloval posl tam Mein lieber Freund, můj milý příteli, který, a velvyslanec tam vůbec neměl co dělat na srazu nějakého obskurního spolku. Jo, takže já jsem přesvědčený, že prostě lidi by si tohleto měli dobře uvědomit, o co vlastně těmto stranám jde, protože jim nejde o národ, nejde jim o lidi, nejde jim o to, aby se lidem žilo dobře. Jim jde o to, aby se žilo dobře jim. Tak asi, co jsem k tomu chtěl říct. Tak já mám se naštval. Tak se nenašla. Já mám k tomu dvě poznámky, jestli dovolíte. Za prvé bych se vrátil pardon, k té ekonomice, co jste o tom hovořil. Mnozí ti, co tady straší před eventuálním Chexitem, že by tady bylo Somálsko, tak tvrdí, že bychom se na zahraničních trzích neuplatnili. Mimochodem, Somálsko už je na cestě, takže tady možná taky bude. Jo? Ano, ano, Somálsko už je na cestě. Ale tady je důležité říct jednu věc. A to vím od obchodníků. Totiž české zboží, které, jak jste správně říkal, dostane v Německu to naložejí, přerazejí to Made in Germany, tak to prodávají za cenu, za kterou nám platí v podstatě jenom za práci nějaký minimální mzdy, minimální cenu, a oni na tom vydělávají tím přeposíláním. Ale my, kdybychom to posílali rovnou, tak by se ta cena konečná pro toho zákazníka vůbec nezměnila. Jenom ten nebo by byla výdělek, nižší. A ještě by mohla být nižší. Protože ten výdělek by šel k nám do země, to je jedna věc. A druhá věc, to ještě, a to spíš otázka. Pane poslanče,
Za prvé teda těch mrtvých, jak jsem tady studoval, bylo 360 tisíc a dalších 23 tisíc zemřelo do roka na následky třeba koncentráků, mučení a tak dále, nemocí. Děkuji za upřesnění. A no, já jsem to dělal věc velice podrobně a ti lidé, kteří utíkali nebo byli nuceni se vystěhovat, tak ty jejich osudy jsem popisoval taky v jednom pořadu a taky jsem si našel materiály, dokonce jsem vyštrachal písemné záznamy lidí, kteří, bylo to v 68. roce, to vyšlo, kteří to zažili a vyprávili, co se tam dělo, za zrůd, za hrozný hrůzy, který tam ti Henleinovci dělali a ty ordneři. To se dneska zapomíná, dneska se to otáčí. Ale ta otázka zněla takhle. Pamatujete si samozřejmě z historie, jak v těch Sudetech záměrně mezi těmi lidmi, co tam žili, a to jak německými, teda myslím Čechy německého původu, tak i Čechy českého původu, je tam rozněcovaný nenávist proti naší vlastní vládě, protože potřebovali tam získat to většinové, nebo to obyvatelstvo německé národnosti proti České republice nebo Československu, které, když se jim nežilo špatně. V současné době toto všechno směřuje k nenávisti proti Ruské federaci. A já se ptám, protože historie se opakuje, není to nastoupená cesta k tomu, aby tady pomaličku tyhle ty osobnosti, které jsou špičkou celého toho systému, aby tady tu veřejnost pomalu, ale jistě změnili názory právě na ty Rusy jako předzvěst nového Drangnach Osten válečného? Já si myslím, že ten důvod je daleko prozaičtější. Jednak, když půjdu ještě do té historie, tak já jsem taky zveřejnil, je to asi 3 týdny zpátky, takový poměrně obsáhlý článek v Parlamentních listech o tom, jak mocnosti vlastně s náma ořou, tak, že to je vždycky na náš účet, bez našeho souhlasu, ale v jejich prospěch. Klasický případ je, že pořád se tedy mluví o dohodě Molotov-Ribbentrop. Ale že této dohodě předcházelo asi 8 dalších dílčích dohod o neútočení ze státy okolo, počínaje Pilsudský Hitler z Polska z 35. roku a další dohody, které byly z Británii, s Litvou, s Lotyšskem, jo, tak o tom se ku podivu nemluví. A jestli si vzpomínáte na tu slavnou fotografii, jak se vrátil Chamberlain z Mnichova do Londýna a mával s tím papírem a křičel, přivezl jsem mír, ano. Tak víte, co to držel za papír? Já jsem si myslel, že to držel text Mnichovské smlouvy. Ne, to byla smlouva o neútočení mezi Británií a Německem, kterou podepsal den po podpisu Mnichovské smlouvy. Tak to je zase informace, kterou jsem já nevěděl. Děkuju. Jo, takže vidíte, že nějaký Československo, jako kdo to řekl v té Británii, proč by se měli starat o nějakou zemi, o které ani nevědí, kde leží? No právě Chamberlain. No, že to byl on. Ano, no. Ano. A teď si uvědomte, že v té době měli jsme 20 let svoji republiku, která jako dědictví po Rakousku-Uhersku získala obrovské národnostní menšiny, jo, které byly rozsety po našem území. Německá, polská, maďarská, a samozřejmě na východě Rusínska. A i když se třeba mluví o tom, že jsme měli 1,25 milionu lidí ve zbrani, když byla mobilizace, tak ale jenom 600 tisíc těchto vojáků byli Čechoslováci. Ten zbytek to byly právě tyto národnostní menšiny, které ale už měly za sebou akce proti Československu, protože, jak víte, v roce 19 Maďarsko zautočilo na jižní Slovensko, protože si nárokovalo pás území. Zrovna tak byla první bitva o Těšínsko. A o německé menšině ani nemluvě, takže u téměř 2/3 armády
nikdo si nebyl jistý, jestli náhodou ty zbraně neutočí. Jo? Takže věřím, že tenkrát prostě to rozhodování bylo velice, velice obtížné, protože stejně jako neziskovky dneska, ty politické neziskovky dneska, tak i tenkrát jejich národnostní spolky dokonale vedly propagandu právě na oslabení vůle k obraně národa. To, co vídáme dneska v nějakých těch filmech o tom, jak lidi šli prostě odhodlaně bojovat, byli takový. Můj táta byl mezi nima, ale nebylo jich celý ten milion a čtvrt, protože v té době vlastně Maďaři chtěli naše území, Poláci chtěli naše území, Němci chtěli naše území a vlastně celý to byla ty pohraniční hory s řetězem opevnění, který tvořil vlastně páteř naší obrany. Takže v momentě, kdy Britové a Francouzi nás prodali nebo zradili, možná jako, že ten právě ta smlouva o neútočení, kterou přivezl Chamberlain, že byla důvodem, protože Chamberlain podepsal ten mnichovský diktát a že dokonce ani, když potom Hitler obsadil Československo, což bylo navíc porušení mnichovské dohody, Ano, tak ano. pes po nás neštěk v Anglii ani ve Francii, jo? Takže to je zapotřebí si říct. A potom po Mnichově, že nastala válka, Německo vtrhlo do Sovětského svazu a tlačili ho až do té doby, než došlo k bitvě u Kurska, kde se válečné štěstí otočilo a Rusové začali tlačit Němce ven. Že a půl roku po bitvě u Kurska byla konference v Tehránu, která měla rozhodnout o tom, že spojenci otevřou druhou frontu. Ale v té době i, řekl bych, sebeprostší západní politik už si dokázal spočítat, jak dlouho tak asi bude trvat, než se Rusové zastaví u kanálu Ano. La Manche. Ano. Takže jim bylo jasný, že když tam nevletějí, tak v podstatě konečná. Jo? A samozřejmě v té době imperiální velmoc Británie, druhá imperiální velmoc Francie, no tak samozřejmě si chtěli jako taky urvat svůj díl, takže se dohodli o zahájení druhé fronty. No. Pak došlo ke konferenci na Jaltě, která už začala určovat sféry vlivu. Definitivně to vyřešila postupinská konference, na které se Churchill se Stalinem dohadoval vlastně o těch procentech vlivu v jednotlivých zemích v Evropě, ale tu následoval další podraz vlastně, nebo další smlouva mezi Stalinem a Churchillem, když v Řecku probíhala občanská válka a pokus o komunistický převrat. A popravdě řečeno, teď jsem se díval na některé dokumenty, ti komunisti měli dobře našlápnuto, že by to v Řecku vyhráli. Ano, vyhráli by to. Tak Churchill vyměnil se Stalinem britský vliv ve střední Evropě za sovětský vliv v Řecku. To znamená zase o nás bez nás. Jo? Zase nás prostě hodil Stalinovi do stánu a bylo mu v podstatě jedno, co s náma bude, protože oni potřebovali si zachovat vliv ve Středomoří a kontrolu nad tím, aby jim někdo neohrozil provoz Suezského kanálu. Jo, takže to je jenom tak na okraj, jakým způsobem vlastně ty velmoci s náma jednají. A nebylo by to možné, aby s náma takhle jednali, bez toho, že by měli vytvořenou silnou lobby, která tady bude rozvracet právě takovou tu vlasteneckou morálku lidí, kteří začnou křičet pro Boha, co to s náma dělají zase. A stejně jako tenkrát, tak i teď. Takže je otázka, ty strany, které se snaží rozbít vztahy na Rusko, na Čínu, komu vlastně slouží, kdo je platí. A zase se vrátím zpátky. Zveřejnil jsem článek na téma absolventů Aspenského institutu a v podstatě tam jsou, když si to přečtete, tak tam jsou všichni vyjmenovaní. A najednou potom ty věci začínají dávat smysl Ano, a padají do souvislostí. přesně tak. Jenom zase malá poznámka. Podle vojenských historiků ta zlomová bitva, kdy začali Němci jenom ustupovat, byla u Stalingradu. Od Stalingradu potom už začali jenom ustupovat a samozřejmě proto oni váhali s tou druhou frontou co nejdýl. Já si jsem se dočetl, že Martin Eden, což byl ministr zahraničí, prohlásil, že druhá fronta je potřebná, ale až v okamžiku, kdy
Rusko vykrvácí a zároveň téměř Vzájem, zničí Německo. vzájemně s Německem, ano. Ano, ano. A to prohlásil Martin pane Heidner. Redaktore, když se posuneme o 143. do nějakého 92. to znamená do Iráku, anebo přeto do iránské války do roku 78 a dále, do, ne, 88 skončil, 82 začala. Jo? Takže 80. léta, i tam to bylo to samé. Dvě velké naftové mocnosti ve válce, usilovně udržované jako bojové, abych to řekl, činnosti, ale jakmile se někdo posunul o více jak 20 kilometrů, tak všichni začali pomáhat tomu, kdo prohrával. A to bylo to samé, dokud obě dvě ty země neschudly a nebyly vyčerpané. Samozřejmě ceny ropy to drželo vysoko, že jo, Američani prodávali, Saudové prodávali, všichni byli šťastní. A ten milion mrtvých nikoho nezajímá. Nezajímal, přesně tak. Konec konců pamatujete si citát Madeleine Albrightovy, že těch 500 000 dětí, které zahynuli v Iráku, že to byla dobrá cena za demokracii, kterou tam teďko mají. A teda netuším, kde, ale asi ji nějak dobře schovali. To za prvé, za druhý jsem viděl ten záběr smějící se Hillary Clintonové, když probíhala ta nová válka v Iráku, jo, kde bylo 1,5 milionu mrtvých. Aspoň se to takhle uvádí. Samozřejmě ta druhá strana, tedy americká strana, uvádí míň, ale ta irácká strana říká 1,5 milionu. Takže... No taky nesmíme zapomenout, že vlastně tam do těch počtu obětí spadly i potom oběti té následné občanské války, jo, kterou tam rozpoutal vlastně Paul Brennan, jakožto ten americký Reichsprotektor, nebo jak by se to dalo říct. Jo. Správně řečeno, ano. Ano. Který vlastně rozpustil iráckou armádu, vyhnal ty vojáky ven bez obživy, bez nějaký možnosti, jak by měli živit rodiny, a v té době jediný, kdo je zaměstnal, byli právě ti džihadisté, ti vzbouřené oddíly, kteří zase potřebovali zkušené důstojníky, a oni za sebou měli válku s Iránem, měli za sebou první válku v zálivu, ti chlapi věděli přesně, co jde. Jo. Ale samozřejmě potom, že jo, následný embarga, oblíbený nástroj, jo, tak to znamená, přestali se tam dovážet, já nevím, léky, dětský výživy a takovýhle věci, a samozřejmě ty malí děti to odnesli nejvíc. Což mě se dotýká, protože já sám malí děti mám, jak víte. To vím. Pojďme teď zpátky do současnosti a do České kotliny. Vy jste jako SPD už před trhnou dobou podávali návrh, to znamená na začátku koronavirové pandemie, podávali návrh jako hnutí do sněmovny, aby se v rámci šetření politikům zmrazili anebo snížili mzdy do roku 2021, to znamená do nových voleb. A všechny strany... To bylo ještě rok předtím. To bylo ještě dřív, že jo? Ještě před koronavirem. Tak všechny strany, pokud mám dobré informace, včetně ANO a ČSSD, ale dokonce i KSČM, hlasovali proti tomu, takže jediný, kdo proto hlasoval, byli všichni poslanci SPD. Co říkáte, pane poslanče, tomu, že teďka přišla paní ministryně Maláčová s tím, z ČSSD, že by se mělo udělat to zmrazení těch mest do toho roku 2021, tedy v podstatě to, co říkalo SPD už dávno předtím. A já se ptám... Nemáte přesnou informaci, já jsem si to přečetl dneska v Právu, že ona navrhuje ty mzdy snížit, aby vycházely prostě z přepočtu na minimální mzdu. Máte pravdu, ano, snížit. A ne na mzdu v nějaké netarifní sféře, nebo já nevím, do čeho to počítá. Nicméně, myslíte si, že tento návrh, když to navrhovalo SPD, tak to byl populismus, jak tady řvali naše mainstreamová média. Myslíte si, že tento návrh má šanci na to, aby to prošlo? A nebo to je jenom získávání bodů a preferenci? Pane reaktore, tam je toho víc. Jak asi víte, tak když jsme se bavili
před těma 2 lety o úpravě platů ústavních činitelů. Tak první, kdo začal nejvíc řvát, nebyli politici, byli to soudci. Ano, ano, pamatuju, ano, soudci. Jo? A dokonce dávali a ústavní teď, stížnost. Teď samozřejmě je zase, ano, a vyhráli jí. A vyhráli, ano. Takže teď samozřejmě jsme zase zpátky v tom ve stejné řece, kdy zase se jedná, jestli se jedná jenom o platy těch 200 poslanců, což si umíte představit, jako když tam snížejí platy, já nevím, každému o 10 tisíc, jaký to bude mít úžasný vliv na státní rozpočet. Nebo taky senátorů, nebo taky vlády a prezidenta, anebo vůbec všech ústavních činitelů. Jo? Takže tohle to tam není dořešený. Ale navíc ještě je správná otázka, proč s tím přichází zrovna teď a zrovna ona. Takže paní ministryně Maláčová, která má na krku nebo na svědomí, spíš bych řekl, ten chaos vlastně v ošetřovném a v těch dávkách pomoci vlastně během té koronavirové krize, kdy vlastně platili některé věci ráno, některé odpoledne, dokonce dosud nikdo neví, jak to vlastně všechno má. A samozřejmě sociální demokracie podle průzkumů, a podotýkám, že to nejsou průzkumy, které zadává SPD, tak je na tom v preferencích hodně špatně. Ano. Takže oni se snaží teďko vymyslet všechno, co se dá. Jo. A jak už jsem říkal, počínaje, teď to vemu teda všechno dohromady, počínaje tím, že minister za ČSSD zahraničí pošle velvyslance na sudetoněmecký sraz, aby vlastně příznivci sudeťáků je tady volili, jo. Až po to, že vystoupí paní Maláčová a začne vyprávět takovéhle věci. Já nemám nejmenší představu, jestli to vyjde, nevyjde, protože sněmovna zasedala v polovičním stavu a já jsem tam včera nebyl, protože já jsem jakožto starší ročník s malejma dětma, tak patřím do té rizikové skupiny, kterou tam nechtěli. Ale předpokládám, že se to bude projednávat a určitě okolo toho bude velmi, velmi zajímavá a jistě povznášející diskuze. Ale považuji to za čistě ryzí populismus, příprava ČSSD na volby, teď na krajské volby, aby prostě si nahnali nějaký hlasy. A ještě jak jsem se bavil o tom, jak vlastně všechny ty strany takzvaného demobloku plus ČSSD plus Piráti, že v podstatě se nelišej, tak si všimněte, když jsou ty demonstrace, to těch milionů chvilek, anebo ty pátky pro budoucnost a podobný, tak když tam vystoupí nějaký politik, tak tam nevystoupí premiér za ANO nebo Tomio Okamura. Že? Tam vystoupí Kalousek, Veselá, jo? Vystoupí tam Rakušan, jo, a prostě tyhle strany, které najednou jako jim tam tleskají a vítají je tam, tak si potom člověk říká, to přece nemůže být náhoda, no, že by měli takovouhle souhru. No a ty platy samozřejmě ty s tím souvisejí, protože to je evergreen, který vždycky vytáhne nějaká strana, který momentálně teče do bod. Ano, máte pravdu. My jsme měli svůj vlastní návrh, my jsme měli svoji jasnou představu, jak by to mělo být, jo. Tu nám shodili ze stolu. Teďko jsem zvědavý, s čím přijdou oni, jak se k tomu postaví samozřejmě jejich koaliční partneři. Ale tady další věc ještě, pane poslanče. A mám takový pocit, že se jedná dokonce o ústavní zákon, takže tam budou potřebovat 120 hlasů. Ano, mám dojem, že se jedná o ústavní zákon. Ale druhá věc ještě. Vy jste jako SPD navrhovali v rámci těch mimořádných výdajů, kdy jste odsouhlasili místo 40 miliard, 300 miliard v podstatě sekeru, tak jste zároveň navrhovali, ústy Tomia Okamury, ten to tam přednášel, byl to návrh celé SPD, jakým způsobem by se měly osekat výdaje státu. A vy jste tam uváděli, SPD uvádělo, zrušit smlouvu, odstoupit od smlouvy se Spojenými státy na nákup zastaralých, zbytečných a předlažených vrtulníků,
které budou stát jenom ten nákup 14,5 miliardy korun, ale už nikdo z té armády neřekl, že tam stejně velký finanční obnos bude potřeba na zajištění provozu a údržby těch letadel, protože tady na to nejsou 30, pane redaktore. 30, dokonce ještě víc. Tak, vy jste tam navrhovali, aby se zrušily příspěvky státu politickým neziskovkám, čistě politickým neziskovkám, a stáhli mise například v Afghánistánu. Já to vezmu zkrátka, pane redaktore. Jo. My jsme v první řadě, já když jsem dostal ten první návrh, jo, a radil jsem se o tom s paní inženýrkou Lipovskou, tak ona na to koukala tak jako nedůvěry hodně. Já jsem jí říkal, uvidíte, že ten schodek nebude 300, nebude 400, nebude 500 miliard. Že to půjde přes bilion. Ale budou se to snažit schovat do nějakých účetních kejklí a nazvat to jinak, protože jinak samozřejmě to bude příliš nápadné. A tak přišli s tím systémem vlastně těch půjček podnikatelů, za které bude ručit 80% stát. A na tyto záruky už je teď vyhozených 900 miliard. Jo. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, my jsme vytýkali tomuto návrhu státního rozpočtu, že pořád jsme tam nenašli jedno jediné slovo o tom, kde to chtějí ušetřit, kde na to chtějí vzít. A já jsem psal několikrát a v podstatě jste mě citoval teďko, ty jsi říkal v těch amerických vrtulníkách, že z každého kontraktu, v každém mezinárodním kontraktu je vždycky doložka nebo článek, takzvaná vyšší moc, force majeure nebo force measure. A to je článek, který říká, že v momentě, když nastane nějaká nepředvídaná nebo nepředvídatelná okolnost, tak buď to kontrakt se ruší, anebo se obě strany sejdou a začnou společně hledat řešení té situace. Takže, co se týče akvizic pro armádu, pane redaktore, ono je to nebe volající. Je? Protože samozřejmě, co se týče těch vrtulníků, tak jsem se dočetl někde, že Američani sami si kupují italské Agosty, které jsou levnější a lepší. Druhá věc je ty BVPčka, o kterých se teď mluví. Tam není jedno jediné slovo o tom, že žádný z těch BVPček, který vlastně přicházejí do úvahy, a všechny jsou z dovozu, mimochodem, žádný z nich neplave. A teď si představte, jako k čemu v České republice bude BVPčko, který nepřeplave Berounku. Bude muset jezdit po mostek. A proto je taky posilujou teď. Ano. Ale rozumíte, to jsou prostě akvizice pro akvizice. My potřebujeme vybudovat armádu. Potřebujeme do ní investovat. Ale potřebujeme investovat do vybudování vševojskové armády. My potřebujeme znova vybudovat prostě kapacity této armády. Aby ty vojáky bylo kde ubytovat, čím nakrmit, čím odvíst, aby měli čím střílet, do čeho je oblíct. Prostě veškerý týlový zabezpečení, protože všechno tohle už je pryč. Co jsme měli pro tu milionovou armádu těch mobilizačních rezerv. Jo? A to je jedna věc. Druhá věc samozřejmě, o které se dá uvažovat, je spousta kapitol. My jsme udělali pro tom já Okamuru vlastně seznam účtů ze státního rozpočtu, které je možné snížit. Jo? A samozřejmě kapitola financování politických neziskovek, tak to je jako financovat si pátou kolonu proti sobě, to je už jako za hranicí zdravého rozumu. Je, ano, ano. A je tam dalších 6 miliard na tu šílenou inkluzi ve školství. Jo. My bychom potřebovali nainvestovat do zemědělství, ale to bychom se museli vymanit z Evropské unie a z toho šíleného diktátu. I co se týče hospodaření vodou a soběstačnosti, protože si uvědomte, že 450 tisíc hektarů v České republice je osetý řepkou. A když jsme se trefovali do Babiše kvůli tomu, tak Babiš říkal, ještě buďte rádi, že je řepka, protože máme glycerin na dezinfekci. A my bychom potřebovali, aby tam prostě rostlo obilí a brambory a zelenina.
Pěták stojí 100 korun, prosím vás. A A bude teď si hůř. teď si uvědomte, že co se týče těch potravin, tak už teďko některé státy říkají, že mají, Francouzi mají problém sklidit chřest a Němci, že jim utekli zahraniční dělníci, kteří to dělali. A já jako prostý občan se ptám, dobře, ale když nemá kdo sklidit, bude mít kdo zasít? Jo? Nebude. Protože jestli to dopadne tak, jako třeba s elektřinou, jo? Že ekologové v Německu zavřou uhelnou elektrárnu. V Německu. A v Čechách stoupne cena silové elektřiny, já nevím, bude 50, nebo tak nějak to bylo, nepamatuju si jako přesně, a často zdůvodnil, že musel zvednout spotřebitelské ceny, protože se zvedly burzovní ceny. Tak umíte si představit v naší zemi, která je závislá na dovozu potravin, protože už dávno, dávno nejsme soběstační. Co to udělá, až ty státy najednou zjistí, že jejich produkce potravin se snížila, protože nemají pracovní sílu a že teda musí omezit exporty, protože samozřejmě to dopadne, jako když Německo zabavovalo vlastně kontejnery s těma ruškama, které projížděly přes jejich území a zablokovali distribuční centra zdravotnického materiálu, jak informoval bývalý ministr zdravotnictví a ředitel motorské nemocnice Ludvík, kterého já považuji za velmi schopného manažera. A takže dojde k tomu, že prostě ty státy si tu svoji produkci potravin halt budou muset nechat pro své vlastní občany. No ale co budeme jíst my potom? A umíte si představit, co to udělá s cenama těch potravin? No právě. A teďko, podle nějakých statistik, já jsem četl, že třetina domácností nemá finanční rezervu navíc než na 2 měsíce. Jo? Kterou spotřebovali teď, když 2 měsíce nemohli do práce. Ano. A teďko potom jako těch otazníků, který nadcházejí, je strašně moc. Samozřejmě řada z nich jde za chaosem, který tady jako jiný vedla i paní ministryně Maláčová. Takže já si myslím, že prostě to její plácnutí do vody, aby odvedla pozornost, je celkem logické a zase si nemyslím, že to je její akce, že určitě to nedělá sama o sobě, určitě to musí dělat s požehnáním minimálně svojí strany. To je samozřejmě, ona by si nedovolila sama, to je s požehnáním. Já bych jenom chtěl do tomu, co jste říkal, dodat, že máte naprostou pravdu, protože už se objevilo, že Česká republika dováží většinu rýže z Vietnamu a Vietnam zakázal vývoz rýže právě kvůli té světové finanční krize, která tady začíná panovat zásluhou koronaviru. Ruská federace nebude vyvážet obilí, budou si ho nechávat pro sebe. Argentina nebude vyvážet v takové míře ten objem hovězího. No a podívejme se, my třeba, co se týče vepřového tady u nás, tak my jsme soběstační jenom asi ze 20% na vepřovém. No, jo, ale za to budeme mít báječný pomník v Letech. Ale ano, budeme že, mít kde za vlastně, miliardy. Kde vlastně nejmodernější jeden z vepřínů, který měl kapacitu 3000 prasát. Ano. Že jo? Padl v Niveč Hermanovi. No tak on to nebylo ani tak Hermanovi, no. Herman to jenom rozvířil, ale ten byl pod tlakem Schwarzenberga, protože Schwarzenberg tam má pozemky a tam byl ten pach z toho vepřína, no tak to se mu přece jako estétovi nelíbilo, no tak pověřil pana Hermana, no a českého daňového poplatníka nejenom, že nebudeme mít maso vepřové, ale bude to stát celkem miliardu korun, asi 980 milionů korun, celá ta no. blbost. No já si myslím, že tolik ani nestál vítězný oblouk v Paříži. No to já si myslím taky, že ne. Tady to je vidět, že to... A další poslední otázka, ano, ne, možná poslední, ale co říkáte na to, pane poslanče, že se profláklo, že ministr vnitra Hamáček dojednal obchody s těmi rouškami, které zavánějí šíleným způsobem korupcí, protože za obyčejné roušky, ty obyčejné, žádné respirátory, ty dvou tříd, zaplatil asi 10x víc, než je skutečná cena. Ono to má zase dvě stránky, tahle mince.
první řadě v tom březnu byl obrovský boj o ty roušky. V podstatě docházelo k tomu, že skutečně ty ceny letěly raketově nahoru, protože nebyly. A skutečně tam se ty jednotlivé dodávky od sebe mohly výrazně lišit. To je jedna věc. Druhá věc je, já jsem s překvapením se dočetl, že ministerstvo zdravotnictví nakupovalo roušky přes nějakou firmu se sídlem v Belize, což je 100-tisícový SROčko, který má na sobě nějaký insolvence a takový, že jo, a nakupovali prostě v objemech miliardy, jo. A za třetí, ten krizový stav vlastně umožňuje nakupovat bez standardních výběrových řízení. A bez kontroly. Ne, pozor, to ne, bez kontroly ne, protože o tom se jednalo ve sněmovně, kdy jsme navrhovali, aby tyto nákupy prověřil Nejvyšší kontrolní úřad Ano. a sněmovna, respektive koalice, hlasovala proti, smetla to ze stolu a pak vystoupil pan poslanec Faltýnek a řekl, že byli proti z toho důvodu, že pan ředitel NKÚ Kala prohlásil, že nákupům v tom krizovém režimu budou věnovat velkou pozornost a že je budou kontrolovat. Takže že jako dospěli k názoru, že je zbytečný, aby sněmovna se k tomu ještě nějakým způsobem vyjadřovala. Ano, to jsem taky četl. A fakt je, že ten zákon je zase ne úplně funkční. Tady je zapotřebí říct jednu věc, že na vládě existuje materiál, který se jmenuje pandemický plán, který nevím, do jaké míry byl uplatnitelný na koronavirus. Fakt je ten, že naše vláda, ať už ji můžu vytýkat cokoliv, tak premiér Babiš měl takovou odvahu, že sáhnul velmi razantním opatřením, díky kterým vlastně se podařilo tu nakažlivost držet pod nějakou rozumnou mírou. Protože podívejte se, jak dopadly v Německu, jak dopadly v Belgii, v Itálii, kde to podcenili. Jo. Ano, ve Švédsku. Bohužel, ano, bohužel i u nás jako byli lidi, kteří to podcenili a přijeli z Itálie a týden chodili po Uničově s tím, že se vrátili s peněma, že nic nechybí a nic jim není a podobně a nakazili, než ulehli sami, tak nakazili půlku města. Bohužel v každém národě je určitý procento pitomců a prostě s tím se nedá nic dělat. To je Je to a tak. takže já jsem rád, že celkem jako aspoň měl premiér tu odvahu, že prostě řekl ano, zavřeme hranice, ano, nebude se sem lítat, ano, zavřeme autobusy, všechno prostě zavřeme, protože já jsem o tom mluvil xkrát. Je tady nemoc, o který v podstatě pořád prostě nikdo neví, jak se vlastně šíří, jestli dotykem, vzduchem, ví se, že cestuje kapénkama, ale současně se ví, že ti nemocní ty viry vylučují, abych tak řekl, stělním odpadem a nedá se to očkovat, není na to lék, není vakcína. A co ukazují zkušenosti, když to absolvujete, tak si nevytvoříte protilátky. Můžete to klidně za 14 dní mít znova. Pak je otázka, jestli to chytnete znova, anebo jestli to je třeba jako bruceloza, že vlastně to množství těch virů v těle nějakým způsobem se zmenší, tak je vám líp. A oni se mezi tím namnoží a pak se zase pustí do krevního řečiště a zase vás jako dostihnou. Jo, to jsou věci, které se neví. A tak jediný, co se proti tomu dá udělat, stejně jako v Dekameronu, prostě zavřít brány města, nikoho nepustit dovnitř ani ven a prostě sedět doma a čekat, jako když budu doma, tak si mě to vyhne. Když budu chodit mezi lidi, mám šanci, že to potkám. Tak ale o tom si budeme povídat, vážení přátelé, posluchači, dobrou zprávu, protože na příští pátek, ne zítra, ale za týden, od 19 hodin se budu bavit o koronaviru, řekl bych, že s jedním z nejpovolanějších lidí u nás, s paní doktorkou Soňou Pekovou, která mi dneska pořad přislíbila. Takže příští pátek od 19 hodin se dovíme všechno o koronaviru a můžete být jistí, že budu mít hodně otázek. Tak, pane No to poslanče, gratuluji, že se vám povedlo.
Ano, dneska jsem dostal do rozhovoru skutečnit. Dneska jsem dostal příslíb. Bude to po Skypeu, protože se pořád ještě zadržuju, uplatňují ty bezpečnostní opatření. Pane poslanče, my si teď dáme přestávku do 8:45, abychom se mohli trošičku odpočinout. A vy, vážení přátelé, budete moct ve 8:45 zaprvé psát SMSky s dotazy na pana poslance. A nejenom o tom tématu, ale o v podstatě, co vás zajímá z dění politického, anebo i volat na telefon 731 720 756. Takže zůstaňte připojený a ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Je po přestávce a já volám pana poslance Jiřího Kobzu, slyšíme se? Ano, jsem tady, slyšíme se jasně a zřetelně. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. A jdeme rovnou na otázky, které jste poslali SMS-kami. Takže první z nich je. Dobrý večer, pánové, otázka hostu. Počítá se s výprodejem států po skončení krize a vystavení účtů z Mezinárodního měnového fondu či Evropské banky? Bude se platit jako v Africe nerosty, třeba litium? Děkuji, Vojta. No, já jsem se k tomu nedostal, když jsem vyprávěl o tom, jakým způsobem vlastně probíhá teď jednání o českém rozpočtu, protože jsme nedostali k tomu, jaké peníze po nás teď bude chtít Evropská unie. Tak se k tomu dostaneme teď. Vedle toho, že neudělala vůbec nic ve věci toho koronaviru, tak samozřejmě drží pořád naprosto umanutě tu záležitost takzvaného zeleného údělu, zelené dohody, Green Deal, jak se říká anglicky, plus ty další ekologické aktivity. A na ten Green Deal, vlastně na ten zelený úděl, který má vlastně zavést, že Evropa bude uhlíkově ne neutrální, ale negativní a má být všechno na elektriku a má být prostě všechno ekologické, tak na to počítají rozpočet přepočtu zhruba za 6 bilionů korun. A je to celý samozřejmě jeden obrovský nesmysl, protože žádných 6 bilionů korun nezastaví klimatické změny, které jsou způsobené oscilací zemské osy. Prostě historicky tady bylo víc vody, míň vody, v prahorách, když tady plavali všude trilobiti, tak byly tady moře, byly tady bažiny v karbonu, kde rostly stromy, ze kterých je teď uhlí, v druhohorách, v juře, tady bylo sucho, pouště, běhali tady dinosauři, bylo tady horko, pak zase v třetích horách bylo vlhčejc. A v partéru vlastně jsme tady měli doby ledové, které přicházely, odcházely. Prostě klima se mění. A to, že budeme vytvářet, tady říkal, je tady návrh třeba odchycovat vzdušný kysličník uhličitý z atmosféry a ukládat ho po zem. Takzvané geologické ukládání CO2. Což se přiznám, že mě umývali. A teďko si uvědomte, že za prvé uhlík, kterým tady straší, tak je základní prvek molekuly bílkovin a molekuly vůbec ničiny a růstu organické hmoty. No. Bez uhlíku prostě to na zemi nejde. Jediný místo, která jsou skutečně carbon free, aby se řeklo, bezuhlíková, tak to jsou pouště, kde nic nežije a nic neroste. Jo, tam jsou jenom silikáty převážně a písek, že jo, případně vápencový nějaký porod, ale není tam uhlí. Ale i v tom vápenci je uhlí, že jo, protože to je uhličitá vápena. Takže nikdo ještě nespočítal, mimochodem, jaký vliv bude mít na biosféru, kdyby se obsah CO2 v atmosféře snížil. No, já tomu rozumím tak, že biosféra přestane růst. A my tohle to všechno máme zaplatit. Evropská unie, která, jak už jsem říkal, pro sebe spotřebovává cla, tak si vymyslela, že ještě prostě bude chtít pro sebe stáhnout poplatky za uhlíkové povolenky
A bude chtít vymyslet ještě další nějakou korporátní daň, nebo daň z bankovní, ale to stejně nebude stačit. Takže už sondujou, že by zvýšili o 100% členské poplatky, plus do toho přicházejí další miliardy, které počítají na podporu migrace. A když z hlediska našeho vlastního rozpočtu, my už teď jsme bilion červených a ještě do toho přijdou tyhle si peníze v Evropské unii, tak potom člověk se ptá, kde na to chtějí vzít. Jo. Teď se podržte, protože dokonce padlo slovo, že bude nutné pro povzbuzení ekonomiky členských zemí vytvořit takzvané vrtulníkové peníze, což jsou jako, že budou házet ty peníze z vrtulníků, no, že dostane každý, že bude ten nepodmíněný příjem vlastně. Jo. Ale ty peníze oni nemají, oni je budou muset vytisknout přes nejspíš Evropskou centrální banku a prostřednictvím Evropské rozvojové banky je půjčovat těm státům. Čili na konci bude rostoucí zadlužení členských států, protože Evropská unie jako taková ta nemá právní jak subjektivitu, aby se mohla zadlužit. Že? To je prostě to je orgán, to je komise. To my tam nechci, to bylo. A takže samozřejmě zase, abych se vrátil zpátky, to rostoucí zadlužení spolu se systémem smluv, do kterých nás teď Evropská unie tlačí, pardon, jako je to třeba víceletý finanční rámec, nebo fiskální kompakt, tak to jsou všechno záležitosti, které jsou dlouhodobé a je to taková past na konci cesty, kdyby náhodou jsme spadli do eura, tak ty pasti zaklapnou. A zase jsou to všechno věci, které mají podle mě primární úkol v tom znemožnit jakýkoliv czexit, jakýkoliv odchod vlastně z Evropské unie. A co se týče rozprodávání toho zbytku, co tady ještě zůstalo z našeho národního majetku, tak samozřejmě vedle lithia je tady spousta ještě dalších věcí. Je tady 7 bilančních ložisek zlata, je tady uran, jsou tady kovy, měď, wolfram, cín. A pořád je to velmi zajímavé, protože jak samozřejmě klesají kovnatosti těch rud, tak se zvyšují technologie, zvyšují se účinnosti těch technologií. Ale otázka je, co na to udělá, že, s naším životním prostředím. A dokud tady lidi budou mít co jíst a budou mít práci, že, tak samozřejmě se budou prát o to, aby jim ten kopec za barákem zůstal, a ne, že tam po něm zůstane hluboká prašná díra, kterou vytěží nějací piráti ze zahraničí, odvezou si zlato nebo litium, že jo, a nám tady nechají akorát kyanidový reakční jezírka nebo prostě zbytky v úpravnách a po těch technologiích. Ano. Ale fakt je, že když ti lidi budou mít skutečně vysoko do žlabu, tak potom začnou přemýšlet jinak. Potom řeknou, čemu je mi kopec, když nemám co do huby. Jo. A může se stát, že i dojde ke změně, k přehodnocení vlastně těchto faktorů, protože fakt je ten, že Evropa schudla. My jsme schudli ještě víc, než jsme byli. Jo, naše zadlužení, které je teď nějaký 33%, tak po koronaviru premiér odhadoval, že by stouplo, nebo že stoupne na nějakých 45, což je pořád ještě fantastická úroveň ve srovnání s ostatníma státama Evropské unie, ale samozřejmě ve srovnání s tím, co bylo před 30 lety, tak je to úplně, úplně v háji, protože před 30 lety jsme žádný dluhy neměli. A takže jako tohle to se nedá vyloučit, ale zase, a já apeluju prostě na všechny, přemýšlejte, koho a proč volíte, protože teď už je jasné, kdo stojí na té straně barikády vlastenců a zachování České republiky a českého národa a kdo stojí na straně těch korporací a kdo stojí na straně, ohánějí se liberální demokracií, ale v podstatě je to ten nadnárodní korporativismus, jo, který tady reprezentují. Takže přemýšlejte, koho budete volit, protože to nemá v ruce jenom vláda. Tu vládu máte v ruce vy, jednou za 4 roky držíte prostě ty lidi za moudí. Já bych jenom dodal o tom, co jste říkal. Podívejme se na Ukrajinu. Ta už začíná prodávat svoji černozem, protože už nic nemá. Tak začíná prodávat černozem. Tak, teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se.
Stište si rádio, slyším tam rádio, tak co stište a můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer. Miloš z Plzně, já bych se chtěl zeptat pana Kobzy, mě tam chybí chytá zpětná vazba, takže trošku ty budu zadrhávat. Chtěl se zeptat pana Kobzy na to, že napsal 6. ledna článek, ve kterém uvedl, vypovíme Lisabonskou smlouvu. A existuje určitá skupina lidí, která tvrdí, že vlastně tohle, tahle ta formulace je naprostej nesmysl. A tak jestli by mohl jakoby obhájit ten výrok, to vypovězení Lisabonské smlouvy, že to není nesmysl. A otázka, která se toho vlastně s tím souvisí, jaké jsou všechny procedurální možnosti vypovězení té Lisabonské smlouvy a vlastně v jakém právním postavení potom bude Česká republika vůči zbytku nebo té stávající Evropské unii. To je všechno. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Tak to je moc hezký dotaz, děkuju. Já už si teda skutečně nepamatuju, jak jsem to přesně formuloval, ale vím, že jsem několikrát říkal, že náš cíl je prostě dostat se do spolupráce evropských států před Lisabonskou smlouvou. A k tomu, že je možné se dostat dvěma způsoby. Buď to vypovíme všechny smlouvy, které od té doby vlastně byly, to znamená Lisabonskou smlouvu, Schengenskou smlouvu, Dublinské smlouvy, všechny úmluvy o migracích a podobně. A nebo druhé řešení je prostě daleko jednodušší, protože těch smluv jsou skutečně stovky, tak daleko jednodušší řešení je vypovědět to celé. My jsme tuto otázku teď rozebírali na nějaké poradě s tím, že vlastně když se jde do hloubky těch základních dokumentů, tak vypovězení Lisabonské smlouvy za prvé samo o sobě nic neřeší, protože od Lisabonu bylo podepsána x dalších smluv, která vlastně tu republiku svazují. A Lisabonská smlouva obsahuje článek 50 o odchodu z Evropské unie, který uplatnila Velká Británie. Jo? Takže vypovězením vlastně jenom Lisabonské smlouvy může dojít k takovému určitému paradoxu, že vlastně zůstaneme vázeni těma ostatníma smlouvama, ale současně se připravíme o ten článek 50, protože jiné smlouvy ten institut opuštění Evropské unie neobsahují. Takže já jsem přesvědčen, že Lisabonská smlouva samozřejmě zločin na nás, to jako o tom není žádný pochyb, ale teď v tento moment prostě, když vidím, že pracuji ve výboru pro evropské záležitosti, když vidím prostě, kolik těch smluv přichází ze všech možných stran a nejenom z Evropské unie, ale i třeba z OSN, tak si myslím, že skutečně tady jediný způsob je uplatnit ten článek 50, protože těch smluv, ať už se to týká přímo Evropské unie, anebo nepřímo, to znamená, to jsou různé fiskální kompakty, finanční rámce, provázanost bankovního systému a podobně, který to vlastně svazují všechno, tak to už by vypovězení té Lisabonské smlouvy samo o sobě neřešilo. Takže můj názor, jak říkám, já si nepamatuju, jak už jsem tenkrát přesně řekl, jestli to bylo v nějaké diskuzi, ale můj názor je teď, že v podstatě vypovězením Lisabonské smlouvy bychom se dostali do právního prostředí, které by bylo značně nejisté a dost silně pochybuju, že naši úředníci by byli schopni a právníci by byli schopni se v tom vyznat, protože do roku, kolik to bylo, 18, někdo spočítal, že vlastně Evropská unie vyprodukovala 1 600 000 stránek legislativy. A já bych fakt rád poznal nějakého právníka, který by se v tom vyznal. Jo, takže to právní prostředí je, já přemýšlím teď, abych to diplomaticky řekl,
je takové, že prostě člověk nemůže odhadnout, kam to povede, kam to přivedou. Jo, když by došlo k nějakému soudu a nebyl tady Lisabon, ale byly tady ty ostatní smlouvy. Takže já myslím, že jediná cesta je prostě hledat, kde nechal tesař díru. Jestli můžu doplnit, tak pokud tady pán hovořil o vypovězení Lisabonské smlouvy, s tím přišel pan Václav Klaus mladší, o kterém je známo, že nemá úmyslu vystoupit z Evropské unie, protože prohlásil, že si nedovede představit existenci České republiky mimo Evropskou unii. To je zásadní rozdíl mezi náma a trikolorou. Přesně tak. EU a euro. No. Ano, a euro, ale on má i další jiný ještě takový rozdíly. Ale hlavně právě proto to navrhoval a věděl moc dobře, že to neprojde, protože by musel získat ve sněmovně většinu a tu by nezískal. Takže to bylo jenom marketingový tah, aby se mu zvedaly preference, protože má ty preference přímo tragické. Měl jste pravdu, pane poslanče, protože teď máme možnost, i když jenom teoretickou, vystoupit z Evropské unie podobně jako Velká Británie, ale prakticky to není možné, protože tam jsou dvě podmínky. Buď ústavní většinou obou komor parlamentu odsouhlasit, což při složení Senátu a sněmovny je nemožné, anebo na základě celospolečenského plebiscitu, tedy referenda, což je v podstatě taky nerealizovatelné, protože ty ostatní strany ve sněmovně a v senátu to zamítnou. Takže my musíme čekat jedině a apelovat na naše posluchače, aby to říkali i dále. Pokud se chceme dostat ze smrtnícího obětí Evropské unie, která má v plánu daleko větší věcí, o kterých jsme se dneska ani nebavili, to se můžeme pobavit příštím pořadu někdy, tak pokud bychom tam zůstali, tak během velice, velice krátké doby, několika let, budeme nejenom kolonií, ale přestaneme existovat. No tak znáte moje heslo, že není otázka, co s náma bude, když EU opustíme, ale otázka je, co z nás zbude, když v ní zůstaneme. Ano, přesně tak, přesně tak. Další dotaz tady mám. Zajímal by názor váš, teda zdravím vás oba. Pan Kobza přesně popsal a hlavně pravdivě, jak na tom v České republice jsme a co nás čeká. Jen k tomu dodám, že prezident Zeman jde na ruku Babišovi a klidně podepíše bilionový schodek, protože on to splácet nebude. Má už léta a po mně potopa. Babiš to samé. Děkuji za váš názor. Libor Solomouce. No, já si myslím, že Takhle, panu takhle, pane prezidentovi poslanče, jestli nezbylo nic jiného, dovolíte, než to podepsat. jestli dovolíte, já bych vzal No. teď telefon, pak se k té otázce vrátíme, Jo, jo? dobře. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Můžete hovořit? Tak, telefon nám nehovoří, to je ten telefonát, který vždycky poslouchá v rádiu, takže já se omlouvám na teď na to, co na tu otázku, co říkáte tomu, že po nás potopa Prezident. prezidenta Babiš. No, po nás potopa, to je heslo, které zřejmě platí o několik úrovní výš, protože víte, že většina lidí ve vedení Evropské komise, Evropské unie nemají vlastní děti. A proč by se teda starali o budoucnost těch našich, když svoje vlastní nemají? Oni si teď užijí svého luxusu a přepichu, že jo? A potom po nich potopa, protože oni to neplatí. A když se bohuří nějaký stát, tak si půjčejí peníze pro něj nebo půjčejí mu peníze přes Evropskou centrální banku, tím ho ještě zadlužejí, prodají vlastně budoucnost jeho dětí, jo. Ale oni ty dluhy přece platit nebudou. Jo. Takže tam je problém. A co se týče naší kotliny české tady a našeho pana prezidenta, tak v určitém momentu teď samozřejmě došlo k tomu, že vlády hospodařili, i když byla konjunktura, ale jak říkám zase, konjunktura taková v uvozovkách, protože sice jsme měli tady úžasnou výrobu, úžasnou zaměstnanost, ale všechno to bylo odsátý ven. Jo, tady nic nezůstalo. Tak hospodařili se schodkem. Jo. A
To znamená, že tady chyběly nějaký opravdový jako rozumný finanční polštář, který by byl na tyto krizové věci připraven. A teď v tento moment, když máte zemi, kterou vám decimuje epidemie, tak prostě nedá se dělat nic jiného, než se udělal. Jako já vím, že to je, že samozřejmě budeme to muset zaplatit, budeme to muset nějakým způsobem řešit, ale v ten daný moment prostě se nedalo dělat nic jiného. Tak jsem o tom přesvědčen. Teď je mu ten telefon znova, protože posluchač se snaží dovolat znova a jsem zvědav, jestli bude hovořit. Tak teď můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Píšta z Olomouckého kraje. Já vám přeju hezký večer. Mám dotaz na pana poslance. Jestli by mohl interpelovat našeho nejlepšího ministra vnitra, červeného svetra, Mohameda L. Hamáčka, jak je možný, že z Německa k nám přijel Němec afgánského původu, který multikulturně ovlátil manželku 20-bodnými ranami a poté vzal syna a jel na projížďku do České republiky. Já mám zubaře, ten bydlí v Polsku a nemůže se sem dostat. Tento názor je názor poslucháče, ne názor Svobodného rádia. Chlapi, já vám moc děkuji za pěkný pořad a do vás poslouchám. Děkujem za dotaz, naschledanou. Děkuji, je to určitě důležitý a dobrý podnět. Já si nejsem jist, jestli už ho právě kvůli tomu negriluje nějaký z mých kolegů. Jo, takže já to musím zjistit, jo, ale určitě to stojí za to, protože vlastně v momentě, kdy jsou zavřené hranice, tak on přijel normálně autobusem, nebo mám takový autem, dojem. Autem. Autem přijel, jo. Autem a byl chycený až u nás na dálnici. No. takže samozřejmě toto ještě bude muset být řešeno. Předpokládám, že podle zákona padajících malérů, že to odnese nějaký pitspot, který zrovna sloužil na té silnici, že ho měl chytit, ale otázka je, jaký měl rozkazy, otázka je, jaký měl pravomoce v ten daný moment. Ono je totiž zajímavá ještě jedna věc, já tomu pánovi děkuju za ten dotaz. Jak víte, tak máme podepsanou s Německem dohodu o policejní přeshraniční spolupráci. To znamená, že nejenom naše policie, ale i ta německá, která ho stíhala, měla oprávnění ho chytit i na našem území. Jo? A otázka je, kde teda trčej. Ale fakt je ten, že v momentě, kdy se jedná o migranta, tak ta německá policie v drtivé většině případů se kouká jinam. Jo? To už samozřejmě máme spousty svědectví z různých německých měst, že to tam takhle vypadá v případě, že dojde k nějaké kriminalitě ze strany těch migrantů. Ale v momentě, kdy se jedná o vraždu, tak je to zvláštní, že by těm Němcům takhle snadno utek. Jo. Tak pokud já si pamatuju, tak naše policie byla upozorněná právě a požádaná o pomoc německou stranou. Není mi jasné, protože tady se náš, jak říkal pan posluchač, velice trefně náš ministr vnitra červený svetr Al-Hamajda, tak prohlašoval, že máme hranice uzavřené a dokonce na té takzvané zelené hranici, to znamená tam, kde byly ty stezky pro cyklisty, pro pěší, takže tam byly daný zátarasy, aby se tam nikdo nedostal těžkým autem, tak jak je možné, že projel německou ostrahou hranic a naší ostrahou? Pane redaktore, mě už se zase hejbe žluč, já se omlouvám. Vzpomeňte si, je to asi 3-4 měsíce, bavili jsme se o novém zbrojním zákoně, o té direktivě z EU. Ano. A o nástavbovém zákoně o domobrana. Bavili jsme se o tom, že ten nástavbový zákon k tomu novému zbrojnímu zákonu je koncipován tak, já to vím, protože jsem na tom spolupracoval, že jsem byl v té přípravné skupině, aby umožnil právě vnitru, které registruje vlastně všechny soukromé majitele zbraní a střelce, aby umožnil tyto střelce mobilizovat a použít je jako rezervy pro posílení svých vlastních stavů. Jo. A bohužel
byl to právě, nebo je to právě ministr Hamáček, který tento zákon zablokoval tím, že měl být jako předkladatel obou těchto zákonů a na lednovou schůzi sněmovní se nedostavil. Jo. Takže tím pádem to zůstalo viset a tím pádem, i když jsme to chtěli řešit vlastně v tom zrychleném tempu, to znamená, že by ten zákon začal platit od 1.7., tak ten zákon se vůbec nedostal do sněmovny ještě pořád. A ten zákon byl koncipován právě tak, aby v případě potřeby, kdy bude nutné, a to jsme ještě netušili samozřejmě o nějaké epidemii, ale v případě nějaké krize, kdy bude nutné uzavřít nějaké oblasti z nejrůznějších důvodů, aby místní policie nebo místní úřadovny policie České republiky byly schopné prostě tyto svoje lidi, tyto lidi ve svém okolí povolat, vzít je jakoby do stavu, použít je na posílení těch hlídek. A uvědomme si, že vlastně během 24 hodin byla možnost tu policii posílit o 150 tisíc lidí. Jo, s tím, že by ty společné hlídky vedl by je vždycky policista, jo, a jemu by pomáhali právě tyto lidi, kteří by byli jakoby mobilizovaní podle toho zákona, to znamená, byli by jakoby zaměstnaní, měli by pojištění, měli by prostě ochranu veřejného činitele, prostě tam to všechno takhle bylo nakoncipované. A ta otázka uzavření hranic, kontrola zelených hranic, kontrola i oblastí jako takových, ta tím mohla být krásně vyřešena. Ale bohužel prostě je to zase pan ministr, který to zablokoval a zůstalo to viset. No, takže tím pádem samozřejmě i to uzavření těch hranic spočívalo v uzavření hraničních přechodů a že autohlídky projížděly podél hranic, ale prostě stačí si počkat v křoví, než ta hlídka přejede a přejde. Takže to jsem jenom tím chtěl říct, protože mě to hrozně štve, protože už ten právní nástroj, aby tohle všechno se dalo dělat, byl připravený. A dala se na to použít případně i potom, když vypukla ta krize, tak se dala použít legislativní nouze a prohnat to prostě tím zkráceným procesem. Dalo se to udělat. On to asi nechtěl dělat, proto taky odjel na tu dovolenou. Zahraničníkem. Další dotaz. Zdravím do studia. Jak vidíte, pane Kobzo, budoucnost Evropské unie po koronaviru? To je jedna otázka. A druhá, mohl byste ještě také okomentovat vaše nedávné hlasování o referendu o vystoupení z Evropské unie? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech. Tak nejdřív tu první část otázky, jak vidíte budoucnost Evropské unie po koronaviru? Tak já jsem přesvědčen, že po koronaviru už celá Evropa prostě bude jiná. Jo, že skončila taková ta doba té dekadence, té rozmařilosti a toho řekl bych rozkošnického života, protože ten koronavirus nás natlačil zase zpátky k těm základním hodnotám přežití. To znamená rodina, okolí, přátelé, vesnice, nutnost postarat se sám o sebe, umět se postarat sám o sebe, umět se uskrovnit, posunout si stupnici, co je důležité, co není důležité. A myslím si, že to je pro náš národ teď v tento moment takové dobré momentum, takové dobré probuzení. No a co se týče Evropské unie, tak Evropská unie to je horní paluba Titaniku, kde je pomatený kapitán a opilý kormidelník a řítějí se teďko tmou, netušejí kam, ale prostě mají z toho dobrý pocit, že prostě dělají něco úžasného a jim úplně fuk, že do spodních palub už teče. Takže já jsem přesvědčen, že já jsem to taky řekl na Evropském výboru, že my v SPD podporujeme ten zelený úděl, zelenou smlouvu, protože vnímáme hlubokou víru, protože jestli skutečně to chtějí dotáhnout do těch parametrů, o jakých mluví, tak já jsem přesvědčen, že Evropská unie se rozpadne výrazně rychleji, než kdybychom postupovali zdlouhavý proces podle článku 50 Lisabonské smlouvy. No a tak a druhá část dotazu bylo, jestli byste mohl okomentovat
vaše hlasování o vystoupení z Evropské unie. Já teda nevím, paní Hano, co máte na mysli. O žádném vystoupení z Evropské unie se nehlasovalo. No, hlasovalo se o různých návrzích referend jako takových, ale v podstatě všechna ta referenda byla neproveditelná a my jsme hlasovali potom pro tu variantu, která byla, abych tak řekl, z těch všech špatných ta nejmíň špatná, protože jsme měli úvahu takovou, že je jednodušší novelizovat platný zákon, než prosazovat novej. Jo, protože tam speciálně se jednalo o to kvórum, kolik podpisů tam musí být a kolik, jaký lhůty a takový prostě byly. Tam byla tam spousta obezliček, spousta překážek vlastně k tomu, aby to referendum bylo funkční. Ale bylo nám jasné, že prostě prosadit náš návrh zákona, který vlastně taky visí ještě ve sněmovně, ale že bude velice složité. A tak jsme si řekli, budeme prosazovat ten, prostě, který bude nejméně špatný, nebo podpoříme ten, který je nejméně špatný, s tím, že bude snažší potom ho novelizovat, než prosazovat celý nový zákon. To znamená změnit ty kvora. Já mám dojem, že paní Hana tady hovoří o tom návrhu Václava Klause mladšího, který přednesl ve sněmovně o odstoupení od Lisabonské smlouvy, kde z přítomných poslanců SPD, že to bylo jelo se na tu koronaviru na tu poloviční. No, tam já jsem nebyl. Tak tam bylo 9 poslanců SPD hlasovalo pro, i když Tomio Okamura a Radim Fiala se zdrželi. Potom. Jo, tak tohle můžu komentovat. Samozřejmě hlasovali jsme pro, věděli jsme zaprvé, že to neprojde, ale hlasovali jsme pro, protože my hlasujeme pro všechno, co je proti Evropské unii. Zaprvé. A Radim Fiala s Tomiem Okamurou zrovna měli nějaké jednání mimo sál a jediný, co udělali, že si zapomněli odhlásit. Prostě vyběhli ven, prostě někdo je tam vyvolal ven a oni nechali kartu v hlasovacím zařízení. A Tomio tady potom vysvětloval, že to zdržení bylo i z toho důvodu, že to považovali za tak na veliký nesmysl, že jako by to nebylo. Jako nesmysl to je, to už jsem vysvětlil, no, ale mám pocit, že to bylo takhle. Ale jak opakuju ještě jednou, nebyl jsem u toho. Jo, nebyl jsem u toho, takže možná, že i informace, které mám, že nejsou úplně přesné. No. Tady další dotaz, který se týká toho Afgánce. Dobrý večer oběma pánové. Otázka na pana Kobzu. Už se vyšetřilo, jakým dokumentem se prokázal Afgánec, tak já to nemusíme ani hovořit, protože je Schengen, tak se nemusí prokazovat žádným dokumentem, že jo? No tak to je otázka vlastně celé té katastrofy migrační vlastně a systému toho přesídlování, kdy vlastně všichni migranti jsou na hranicích brání jako legální žadatelé o azyl, dostanou nějaký papír vlastně a ten jim umožňuje pohyb vlastně po Schengenu. Jo. Takže on mohl mít jakýkoliv papír vystavený na základě toho, co někomu nakukal na hranicích někde v Řecku nebo v Německu, jestli se tam dostali jinudy, takže ten mohl mít v podstatě kde co. A já se přiznám, že dost pochybuji, že by ho někdo kontroloval vůbec. Ano, já taky za prvé, za druhý, pokud si dobře pamatuji, tak on má ten azylový pas, protože tam požádal o azyl a byl zařazen do toho řízení a tam dostane dokument, že to je žadatel a čekatel na vyřízení azylu. A tímhletím papírem on v podstatě stejně jako každý jiný migrant může cestovat bez jakékoliv kontroly přes hranice. Hmm. S rozdílem, když jsou hranice uzavřeny díky koronaviru, ale o tom jsme hovořili, že nám není jasné, jak se tam dostal přes to hlídání. A nevím, jestli někdo pana ministra vnitra kvůli tomu interpeloval. To nevím. Tak teď je mu znova ten telefon. Tak. Dobrý večer, zase tam slyším rádio. Stište si prosím rádio a můžete hovořit. Haló,
Tak, teďka můžete hovořit. Dobrý večer, vážení vlastenci. Haló, slyšíte mě? Ano, slyšíme, posloucháme pozorně. Dobrý večer, vážení vlastenci. Volá váš posluchač Jaroslav z Kyjova, jo? Zajímalo by mne, ano, že se nakoupilo tolik roušek a respirátorů, že vidím jen na občanech vlastnoručně ušité roušky. Kdo je vlastně nosí? Jinak přispíval skoro pravidelně 500 korun, pane Kapal. Děkuji. Děkujeme. Nashledanou. Děkujeme za příspěvky a děkuji i za tu otázku, protože je velmi příhodná. Děkuji. Tak. No tak já, co mám informace z médií, vlastně, tak ty nakoupené růžky jdou především do nemocnic, jdou policii, jdou hasičům a jdou prostě státním orgánům, které se potýkají vlastně v první linii s tou epidemií, protože nestačí jenom jedna, oni vlastně po každém pacientovi se musí kompletně převlíknout, vyměnit roušku, vyměnit ochranný oblek a takový. Takže tam ta spotřeba je obrovská. Takže primárně všechny tyto pomůcky byly distribuovány do zdravotnických zařízení, na ty mobilní kontrolní centra, jak říkám, hasiče a policii. A pokud já mám informace, tak část z těch rouček byla dodána i krajům, ty je distribuovali do obcí, protože nám tady přivezli pracovníci obecního úřadu na rodinu jednu roušku, která se může vyměňovat, to znamená po jednom použití se může vyvařit a použít se znova. A takže jsme dostali jednu tuhletu roušku, ale mimo jiné většina těch roušek má pan posluchač pravdu, pane poslanče. Já když jednou za 10 dní jdeme nakoupit, tak si pozorně všímám a převážná většina těch lidí v těch nákupních střediscích potravinových, protože jinam nechodíme, tak má roušky vlastní výroby, včetně nás tady. Já taky. Takže mám teda pár těch papírových, které jsme dostali ve sněmovně, ale jinak používám taky tu ušitou, protože se dá recyklovat. Ano, přesně tak. Oni ty doma ušitý roušky nejsou tak úplně na nic, jak se někdo snaží si říct, protože ten virus necestuje sám o sobě, on potřebuje nějaký dopravní prostředek a to jsou v jeho případě kapénky vlastně v dechu, taková ta mikropára, která se ale v té textilní masce zachytí. Jo, takže už ta maska, i když je udělaná prostě doma z textilu a každý den je vyperete, vyžehlíte nebo přejete jenom žehličku, aby se vydezinfikovala, tak pořád má dobrou funkci. Ale samozřejmě já celkem s tím souhlasím, zdravotníci a doktoři, hasiči, policisté, to musí být primárně ti, které vybavovali tím materiálem, protože jinak dochází k tomu, co se děje v různých zemích, že prostě z nemocnic personál uteče, že není vybavený, není chráněný a prostě ty pacienty tam nechají. A nebo umírají. A nebo umírají. Například informace, já nevím, asi 14 dní stará, že v Itálii zemřelo jenom lékařů už na koronavir přes 200. A to nemám od Moniky Pironi informaci o tom, kolik zdravotních sester. Takže je to pravda. A jinak platí to, že moje rouška, ta textilní, ta domašitá, chrání toho, koho potkám, a jeho rouška chrání mě. Ano, to takže pořád platí. To pořád platí. I když viděl jsem nějaký billboard, který říkal, choďte ven jenom v roušce, ale přitom jaká je zima venku, tak jsem se přece jenom radši v oblík. Joj, ano, to je dobrý, jenom v roušce, tak to by mi taky byla zima. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Děkuji za potvrzení vyjádření mého táty, který byl jako hodně mužů rozhodnut bojovat proti zlu. Když byla mobilizace a velitel požádal, aby vystoupili z řady branci německé národnosti, tak Čechů byla menšina. Velitel uklidňoval mužstvo Čechů, že musí pochopit rozhodnutí pana prezidenta, protože není možné vyhrát s takovou většinou v zádech.
Táta duší i tělem Sokol se proto stotožnil s panem prezidentem a vstoupil do odboje Obrana národa. Kdyby se dožil dneška, tak by určitě vystoupil a vyjádřil své pohrdání nad podlézání Němcům a hanobení památníků těm, kteří zabránili likvidaci všech Slovanů. Vím, o čem píši. Měla jsem být odebrána mamce na převýchodu, na převýchovu, a to bez důvodu. Pěkný večer, píše Jana. Tak to je moc hezká SMSka. Děkuju za potvrzení našich, tedy slov především našeho hosta, pana poslance Kobzy. Pane poslanče, co k tomu říkáte? Pane redaktore, víte, my jsme ročník, který ještě má přímá svědectví z té doby. Jak jsem říkal, můj táta blahé paměti byl prvorepublikový důstojník Československé armády, potom byl demobilizován, v 45. sloužil generála Svobody jako styční důstojník, takže od něj jsem měl spoustu svědectví. Existuje ještě pár paměti, kteří jsou schopni svoje zážitky a svoje, jak to řekl, vzpomínky z té doby předat dál, ale bohužel ubývají. A umíte si představit, co ta mašinérie, inkluze a deformace vlastně dějin a upadající úrovně našeho vzdělávání udělá s našimi vnuky poté, až tady nebudou žádní ti, kteří byli účastníky, anebo ti, kteří mají přímé svědectví. Uvědomme si, že třeba největší komunistobíci a ti, kteří nejvíc trpěli za minulého režimu, tak jsou lidi, kterým dnes není ani 40 let. Jo? A jsou to všechno plody propagandy, plody prostě té šílené debilizace národa, plody těch aktivistů, práce aktivistů, kteří deformují vlastně vědomí našich dětí na školách, když je tam ředitelé. A těch ředitelů je mnoho, protože když se podíváte na projekt Jeden svět na školách, to je projekt Člověka v tísni, a které školy se k němu přihlásily, tak zjistíte, že těch škol je 3000. To znamená, že jsou tam skoro všechny. A potom samozřejmě to je primární nástroj indoktrinace těch dětí. A vymývání mozku. A indoktrinace vlastně prvovoličů. Protože děti, kterým je teď 16, tak za 2 roky těm bude 18 a půjdou volit. A tak je nutné do nich dostat, koho mají volit. Kdo je ten správný liberální prostě demokrát, a kdo zajistí, že tady bude Mariánka zlevněná a prostě všechno bude free a všichni budou šťastní. Jinak já mám taky z první ruky informace, jak to bylo tehdy, protože můj otec byl ročník 21. A ti... No, můj 19. Ti, kteří zažili... A můj 13, pardon, 19 byla maminka. Tak můj byl 21. A to byl ten ročník, který byl Total Einsatz. No, teď to byl román taky, ročník 21, že jo? No, takže můj táta tam byl. A co se týče situace tady u nás, tak to mám od svého dědečka, který byl francouzský legionář a člen Masarykovy gardy a po okupaci vstoupil do odboje a měl neskutečné štěstí, i když se šílenými zdravotními problémy přežil pečkárnu. A už jednou dokonce ho tam měli brát do sekerárny, ale zrovna se tam něco přihodilo, nevím co, to už si nepamatuju, takže to přežil. A tak jsem byl jak mým otcem, tak mým dědou v podstatě formován při tom odsuzování toho nacismu. A to mi vydrželo až do tohoto vysokého věku. Tak no, já jsem měl také výchovu vlasteneckou, protože můj táta byl velký vlastenec, mamka taky. A v podstatě byl jsem vychován v tom, že rodina je základ státu a stát prostě je národ a bez národu prostě jako nepřežije jedinec, protože aha, potom vlastně, když se národ změní na skupinu zmatených jedinců, kteří nevědí, jakého jsou pohlaví,
tak potom už samozřejmě se nestarají o to, co se s nima děje a jestli tady někdo plundruje zlato, neplundruje, jestli prostě naše banky už nejsou naše a takový. Jo, takže je to tak, no. Já jsem rád, že se toho táta nedožil, protože ten by určitě tohle nesl velmi těžko. Tak, protože máme po 9. hodině, takže pane poslanče, děkuji za opět pěkné povídání. Já děkuji za pozvání, bylo to fajn. Já nebudu čekat takhle dlouho, ale když ono těch lidí, kteří mají zájem vystoupit, je čím dál tím víc a on ten týden se nedá natáhnout. Takže ne, ale každopádně se ozvu. A zase je to důležité, protože a je to dobré, že lidi chtějí vystoupit, to znamená, že lidi začínají mít potřebu něco říct, začínají mít potřebu prostě nějak se projevit. Znamená to, že ten režim je pořád ještě neutloukl. Neutláno, přesně tak. Přesně tak. Takže to bylo pro dnešek všechno. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas a přeju vám ve vaší práci hodně úspěchů, hodně zdraví a ať na nás ten koronavirus syčák jeden neskočí. Dobrou noc. Já vám děkuji za pozvání a přeju vám a Svobodnému rádiu ještě daleko víc aktivity a energie, protože ten boj, který vedete vy, jako je velmi důležitý a že vaše role v tom té snaze o zachování tohoto národa je určitě nespochybnitelná. Já vám děkuju. Děkujeme taky a ještě jednou děkujeme za váš čas a přejeme dobrou noc. Dobrou noc vám i posluchačům. Takže vážení přátelé, to bylo pro dnešek s panem poslancem Jiřím Kobzou všechno. A já teď si pustím vám, Valdemara Matušku a píseň Tvá zem a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin opět vystoupí zase po Skypeu Zdeněk Chytra s novými poznatky z Německa a budeme mít, věřte tomu, že budeme mít o čem si povídat, protože v Německu se začaly dít věci. Takže to je ode mě dneska všechno a přeji příjemný poslech a dobrou noc.